Přechod vodního toku bývá jednou z častých úloh spojeneckých cvičení. Proto je různým stránkám bojové činnosti v těchto podmínkách věnována značná pozornost. Do přípravy se na říčním břehu, na hladině a vlastně i pod hladinou zapojili motostřelci, tankisté a ženisté. Nácvik je v plném proudu, nicméně vy teď máte chviličku času, řekněte mi, za jak dlouho vám skončí základní vojenská služba? Základní vojenská služba mi končí letos v září. Už jste se nějakého takového cvičení zúčastnil? No, takového velkého cvičení jsem se ještě nezúčastnil. Zatím probíhá nácvik, co je podle vašeho názoru nejdůležitější, aby všechno vycházelo tak jako dneska? No tak musí se všechno sladit dohromady. Budovali sovětské letce při vrtulníkovém výsadku. Těmto chlapcům, kteří za přízemního letu vyskakovali z vrtulníků, není ani 20 let. Také dnes sledovali přípravu na cvičení představitelé velení zúčastněných armád. Mírové práce našeho lidu v zemi socialistického společenství. Cvičení Družba 86 bylo v duchu konference o bezpečnosti a spolupráci v Evropě notifikováno.